Tak, směr válec 1 je tady. Motor 1 je tady. Motor 1 roztáčí podle toho, co je nakreslené, 1, 3 a 5. Tak, že směr vlevo je tady, tak to vypadá celá mašina. Takže levá strana. Tak. Tady bude motor 1 a válec 1. Tak, toto je čidlo 1, 2. Tak. Čidlo. Máme tady 1, 2. Jo? Tak. A teď máme tady čidlo 1, 2. A to čidlo snímá válec 2, 4, 6. Nás zajímá motor 1. A motor 1 snímá 1, 3, 5. Podle zemeničky to poznáme. Takže v motoru 1 je tento válec. Takže přejdeme ke schématu. Tak. SM1 snímá válec. Takže přejdeme k druhé straně. Takže SM101 bude tady snímat. Zdali jde tady. Tak. BK. Tady se podíváme. Tento káblik už tady je, ten jde do krabičky BT101, tady 1, 2, 3 a do stejné krabičky má čidlo 301. Tady drive motoru 01 a tady drive 03. Čidlo driveu 03 je tady. Tady bude 101, tady bude ten 301, krabička TB1, JB 101. Když se podíváme do papíru, tak čidlo je tady. A valze 79 je 301 drive 3. A drive 3 je tady. Ten vlastně jede přes sem, roztáčí 7-9. Tak. A od té krabičky půjdu kabelem AV